Ahoj lidi, já vás vítám u mého dalšího videa na tomto kanále. Nebo prostě já vás vítám u mého dalšího videa. A dneska to je prostě co jde ve hře na Five Nights at Freddy's 1. Nějaký fakta, teorie a easter eggy ve hře Five Nights at Freddy's 1. Já jsem vám sliboval, že vlastně o čem je celý FNAF a podobně. Ale nebudu to takhle po dílech. Protože dělat to v jednom dílu, to by zabralo až moc času. Já jsem na této době nemám moc hodně času, ale to je jedno. No, pejsek vedle mě můj tyjo. No nic, každopádně, než si řekneme, o čem to je. Takže, Five Nights at Freddy's 1 je o tom, že vy jste noční hlídač v podobě Mikea Schmidta. A vy máte za úkol přečkat celkem 5 základních nocí, 2 jsou potom takový nezákladní, ty nejsou zase tak hlavní, ale prostě máte 5 základních nocí a musíte uhlídat. Ale to má jeden háček, to hlídání. Jdou po vás 5 robotů jde po vás. Z toho jeden, nevím jestli je robot nebo halucinace, jak jsem nezjišťoval, budeme to počítat jako robot. Nebo je animatronic. Jde o tom, třeba tam je ještě napsaný ty kokos. Jde o tom, že máte 5 robotů, Freddyho jako medvěda, Bonnie jako králíka, Chiku jako kůře nebo kachnu, Foxyho jako lišku a Golden Freddyho jako zlatého medvídka, no zlatého medvěda, prostě zlatého medvěda, zlatého Freddyho v podobě medvěda a tak. Vlastně a té hře, když vlastně to neuhlídáte, tak na vás vybavnou, dávají jumpscare a ten je opravdu dost strašidelný, když ho opravdu nečekáte. Jako jediný Golden Freddy vás nemůže zabít na PC verzi, si myslím. Na mobilní verzi už několikrát zabil, co mi to našlo, já si řekl, je Golden Freddy, ten je zaběnou, pav. Proč ne? Takže to myslím, že takovým všechno. Doufám, že se vám to tak nějak zpestřil. Když tak něco dojte v komentářích, fakt, dělám to nějak narychlo teďkon. Takže tady pár těch faktů, teorií a easter eggů dohromady. Mám jich celkem 7, jako celkem 7. Nějak jsem prostě to, co mi napadlo, nebo to, co jsem našel na internetu. Takže jako první fakt je, ve FNAF 1 je Manjo a Puppet, nebo marionet. Což je fakt pravda, protože protože FNAF 2 je dřív než FNAF 1. Sice FNAF 1 vyšla dřív, ale pořadí je 2, 1, 3, 4. To jsme myslím, takhle to je na internetu. Takže, takhle to je no, prostě. Druhý fakt teorie, prostě budu říkat za druhé. Takže Mike Schmidt je Purple Guy, což je taky docela dobrý fakt nebo teorie. Každý má svůj názor, můj názor je fakt, že Mike Schmidt je Purple Guy, ano, je to fakt pravda. Za třetí, animatronici, místo toho, aby vás zabili, tak oni si budou myslet, že jste endoskeleton bez kostýmu. Tak vás prostě narvou do obleku Freddyho. No a potom zemřete, protože to jsou dráty a podobně. A k tomu i navazuje další, vlastně tomu se nepočítá, že občas si ty animatronici myslí, že Fungi vám vradí, abyste dělali mrtvýho, jenže zase si budou myslet, že jste kostým narvou do vás endoskeleton, což je horší. No, to je jedno, to je zase vybočuje z toho. Takže, začněte. Vlastně v tom Freddy Fazbear's Pizza v jedničce se stala vražda 5 dětí, protože Mike Schmidt jako Purple Guy, nebo prostě Purple Guy, si vzal oblek Freddyho nebo Golden Freddyho, myslím, že Freddyho, a zahnal 5 dětí do nějaký místnosti zadní, kde vůbec nikdo nebyl, ani tam nechodil, a zavraždili tam. Zavraždil 4 a nakonec posledního 5. Zabil teda dohromady 5 dětí. Potom tam přišel Puppet nebo marionet. On se na něma slitoval a dal jim
vlastně život tím, že je dal do kostýmu Foxyho, Bonnieho, Freddyho a Chicky a toho pátýho vzali ty 4 děti a dali ho do obleku Golden Freddyho. Takový fakt a teorie, docela dobrý. Takže a jako poslední, promiňte, že za páté, jo, že fakt ta teorie, že v jednice asi zemřel Fongaj pravděpodobně. Protože, nevím, jestli je to fakt nebo teorie, prostě v telefonátu ve 4. noci na konci můžete slyšet vlastně takové zvuky, docela creepy zvuky. No a další takovej, jo, šestý, ano, že v 5. noci v telefonátu, to je ještě záznamný zapnutý, tak je tam vlastně, tam sice mluví animatronici nějaký blbosti, ale když to pustíte pospátku, tak tam je český překladu rostliny, věci i stroje mají city. Hustý, ne? A další to je, myslím, že easter egg, že na chodbě, kudy chodí Foxy a Bonnie, tak úplně na konci té chodby je obrázek, kde je Freddy normálně, ale občas tam je obrázek, jak si Freddy trhá hlavu, může to být taky kvůli tomu, že ta duše toho dítěte se chce dostat ven z toho animatronika, prostě z toho robota. A taky se tam někdy může ukázat obrázek Golden Freddyho. No, takže to je pro tento díl vše. Doufám, že se vám toto líbilo. Pokud to zanechte lajčík nebo dejte dislike. Já jsem FNAF Čech, zatím čau.